Vážení spoluobčané, dnešním dnem, pondělí 24. října léta páně 2022, jsme dokonali společně s vámi to, co jsme začali před volbama. Moc vám chci za to poděkovat. Dnešní zastupitelstvo bylo důstojné, všichni jsme udělali to, co jsme potřebovali, složili jsme slib a dále vám garantujeme, že budeme pro vás, pro všechny pracovat. To, co jsme slibovali, začneme naplňovat hned od dnešního zvolení. Zítra budeme už v plném běhu a uvidíme se co nejdříve v terénu, mezi vámi, anebo tady na radnici. Ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat a těším se na spolupráci.